Ahoj, já jsem Patrik z B-Wooden a rád bych tuhle přednášku začal tím krátkým citátem, který je z researche konzultantské společnosti Neospirin z roku 2014 a říká, že 64% zákazníků považuje za důležitější customer experience před cenou. Je to sice z Ameriky, ale věřte mi, že v Česku jsou tyhle čísla dost podobné. A k tomuhle citátu se ještě určitě vrátíme. Rád bych vám tedy představil zatím svůj dnešní program. Začali bychom tím, že se představím jak já, tak se zeptám na pár dotazů do publika, abychom si trošku aspoň poznali. Potom vám budu vyprávět svůj příběh, příběh B-Wooden, pobavíme se o tom, co je to vlastně branding, jak v B-Wooden vnímáme branding a pak vám ukážu nějaké názorné příklady brandingu jak od nás, tak od dalších společností. A celá přednáška by měla trvat do nějakých 40 minut, potom určitě bude čas na diskuzi, není nás tady moc dneska, takže myslím si, že by mohla být docela fajn diskuze. A taky máte slajdo, na které můžete posílat otázky anonymně a budu taky rád, když na mě budete chrlit otázky z publika ad hoc, jak se vám bude chtít v průběhu výkladu, určitě to bude příjemnější. Já bych se představil, jsem Patrik Babinec, jsem 23 let, studuju právnickou fakultu v Praze čtvrtým ročníkem a jsem spoluzakladatelem modního startupu B-Wooden. Kdybych se teďkom chtěl zeptat vás, tak bych se zeptal na to, kolik z vás tady studuje. Takže skoro všichni. A kolik při studiu podniká? Jeden. A používáš k tomu internet? Super, super. A kdo z vás ještě zná B-Wooden? Tak, super. A sleduje ho na Facebooku, nebo na Instagramu, nebo na všem? Super, super. To si budeme mít o čem popovídat. Abych představil trochu svůj příběh. Když jsem na minulé přednášce začínal od předškolního věku, tak mi polovina lidí utekla. Takže dneska začnu rokem 2010, kdy jsem byl jako exchange student na rok v Americe, kde jsem odmaturoval a potom jsem skončil na právnické fakultě v Praze, kde jsem momentálně ve čtvrtém ročníku a doufám, že během 2 let dokončím své studia. Když jsem nastoupil na právnickou fakultu, tak jsem si říkal, že by bylo super pracovat v korporátu. Já totiž nejsem z podnikatelské rodiny a proto mi vždycky přišlo, že korporát je vlastně něco, co je taková jistota, takové super. Přijdu tam, budu tam růst, je to Amerika, západní Evropa. Takže jsem nastoupil do korporátu. Tam jsem vydržel v bance rok, v advokátní kanceláři rok a půl a krom toho, že jsem se naučil spoustu zajímavých věcí, v bance jsem se naučil perfektně skenovat a kopírovat a v advokátní kanceláři jsem se naučil skvěle vařit kafe. Ale vážně, naučil jsem se i pár dalších zajímavých věcí. Každopádně, co mi to dalo nejvíc, bylo to, že jsem přišel na to, že život v korporátu asi nebude úplně to, co bych vyhledával a to, kde bych chtěl za příštích 5 let být. Takže jsem vyrazil na cestu zpátky do svého rodného města, což je Brušperk v Moravskoslezském kraji. Je to zhruba 15 minut od Ostravy, což možná bude pro některé lepší údaj. A tam jsem uvažoval, co bych tak jako začal dělat. První, co mi napadlo, tak bylo rozjet módní blog, který by prakticky prodával zboží, o kterém by blogoval. Jestli znáte Le Premier, takže bylo to něco na ten způsob, akorát způsob měl mít ten, že by představoval neznámé značky, takže prakticky něco, co se teďkom dělá Zoot, akorát dost jednodušší. Během toho jsem se potkal se Ctiradem, který mi tehdy pomohl nafotit naše věci na první blogový článek, který nakonec nikdy nevyšel. Takže ten blog byl prakticky absolutní fail. Měli jsme první článek, ten byl super, byl o Petrovi Kotfaldovi. Jestli znáte holky z naší školky, tak je to ten zpěvák, který teďkom dospěl, aspoň věkem. Nicméně nikdy to nevyšlo, byl to fail, takže já jsem se vrátil zpátky do Prahy a zpátky jsem se vrátil do korporátu.
ale co mi zůstalo, tak byl kontakt na Ctirada, se kterým jsem nějakým způsobem zůstal v kontaktu, sledoval jsem ho, jsme si zavolali a nějakým způsobem jsem na Facebooku viděl, že začíná strašně jakoby sdílet dřevěné motýlky. Což mi teda jako přišlo jako úplný nonsens, jsem si říkal jako co to je dřevěný motýlek, to se dá nosit, nebo jestli to je jako nějaká sranda. A no, takže když to přeskočíme, jsme se potkali a ptám se, jako, co to je ten dřevěný motýlek. Načež mi říkal, hele, tohle je super nápad, sedli jsme si tady s Danem, což je soused, stolař, a říkal jsem mu, tyjo, chci dělat něco jiného, chci to dělat tady v Česku, chci to dělat z nadbytečných materiálů tady v kraji, jo. Dan, on dělá skříně, má tady jako spoustu nadbytečných materiálů, tak pojďme to použít a něco z toho vytvořit, něco to přetvořit. A jsem říkal, tyjo, tak to je docela dobrý. A tak jo, jak to jde? On říkal, jo, super, máme stránky v Česku. On říkal, jo, v Česku, tak pojďme to přeložit do angličtiny, jo. Tohle to je super nápad. V Evropě nic takového není, jo, ani na světě jsme neviděli. Takže jsme se rozhodli, že ty stránky přeložíme do angličtiny. No, potom, co slovo dalo slovo, tak jsme najednou spolu spolupracovali, najednou jsme byli tři. Jak vidíte tady na obrázku, zleva je to Jakub, uprostřed je Ctirad a vpravo jsem já. A tohle je naše vůbec první fotka z BeWooden z roku 2013, kdy jsme neměli založenou ještě ani společnost. Byli jsme úplně na začátku, prodávali jsme na českém e-shopu, který byl o dost jiný než je ten dnešní. A tady jsme se rozhodli, že sedneme do auta a pojedeme do lesa, tam postavíme stativ a vyfotíme tam první naši korporátní fotku. Takže takhle jsem se dostal k BeWooden. Co mě na tom absolutně uchvátilo, byla filozofie, kterou zatím Ctirad tehdy viděl. Já jsem si nedovedl představit, proč bychom měli produkovat věci v Česku, proč bychom měli využívat práci českých řemeslníků, když to samé můžeme udělat v Číně 100x levněji. No, jak jsme se o tom bavili se Ctiradem a Ctirad to tady absolutně vysvětlil a teď tu filozofii sdílím já, vysvětluji já. A je to o tom, že my jsme schopni dohlídnout na perfektní kvalitu, my jsme schopni dát něco zpátky našemu regionu, ve kterém to není úplně jednoduché, a jsme schopni pracovat s lidmi, ke kterým máme skutečně osobní vztah. Takže jsme začali dělat nejdříve dřevěné motýlky, pak přišel nový produkt, to byla dřevěná peněženka, dřevěné vizitkovníky, manžetové knoflíčky. Nyní rozšiřujeme produktovou řadu, budou opasky a připravují se dalších x produktů, které jsme nejdřív prodávali takhle osobně na různých marketech, v Praze, v Brně, v Ostravě. Prakticky se tam přijelo na vlastní náklady, postavil se tam stánek, rozložili se tam věci a prodávalo se a nějak to dopadlo. Nějak to dopadlo, vždycky se něco prodalo, akorát to pokrylo jakoby náklady na benzín, na ten stánek, pak se přijelo zpátky, bylo se spokojené, že celý víkend jsme trávili na marketu a ne něčím, co bychom mohli dělat. Ale bylo to takový strašně fajn. Potom přišel zlom v roce 2014, kdy jsem jel na konferenci do švýcarského St. Gallenu, Start Summit, mimochodem skvělá konference pro technologické a e-commerce nadšence, kde jsem potkal Henrika z Marie. Henrik z Marie byli tehdy studenti na bakalářském programu ve Frankfurtu, studovali marketing a strašně je chytlo to, co jsme dělali. Já jsem tam měl motýlek, byli jsme někde na večeři a nějakým způsobem jsme si k sobě sedli a začali jsme se bavit o tom, jak by to bylo super rozjet celou značku v Německu. Takže zhruba 14 dní potom jsme začali pracovat na e-shopu v Německu, podepsala se nějaká distributorská smlouva a zhruba 3 měsíce potom se začalo prodávat v Německu. V současnosti tohle je užší tým, zbytek se nezúčastnil v ocení, je to nějakých 6 lidí, ale v současnosti na celém BeWooden pracuje zhruba 20 lidí. A ti lidi pracují v Česku, Slovensku, Německu, Rakousku, Dánsku. Momentálně jednáme se Švédskem, z Anglií a prakticky se snažíme rozšířit celý brand BeWooden. Protože už máme nějakou znalost z českého trhu a tu se snažíme aplikovat na další trhy. Neříkám, že je to úplně jednoduché, neříkám, že ty trhy, že každý z těch trhů nemá své specifika,
ale je to strašně zábavné. A teďka už se dostáváme k tomu brandingu. Mě když Jakub psal, že budu mít teda přednášku na branding, tak jsem si začal hledat, jako, co je to vlastně ten branding, protože na právech se moc marketing nevyučuje, tam to moc nemají rádi. Tak jsem tak jako vybrůzil po internetu a našel jsem názory, že to je jenom logo. S čímž teda úplně nesouhlasím, takže jsem šel dál a dalším názorem bylo, že to je brand identity a logo. Což jsem si říkal, brand identity, pod tím si představím stránky, pod tím si představím jednotné vizitky, pod tím si představím grafiku, logo, ale myslím si, že to pořád ještě úplně není ono. Podle mého názoru je branding to, co firma chce komunikovat zákazníkovi. A jsou to hlavně emoce. Protože firma jsou lidi a my můžeme firmu milovat, my ji můžeme nenávidět, my k ní můžeme vzhlížet, my s ní můžeme komunikovat, takže prakticky má veškeré lidské atributy. Jo, tady je příklad toho, jak můžeme firmu milovat a jak k ní můžeme vzhlížet. A teď bych se chtěl zeptat, kdo zná tady toho člověka na obrázku? OK, je to Simon Sinek. A kdo viděl video na jeho TED Talk? Jo, super, tak. People don't buy what you do, they buy why you do it. Tohle to v tom videu zaznělo, myslím, 3x a ve zbytku videa to zazní ještě třeba 10x. A strašně nám to pomohlo v tom, že jsme dokázali identifikovat, proč to vlastně děláme. My jsme věděli, co děláme, my jsme dělali dřevěné motýlky, dřevěné peněženky. Jo, super, byl to produkt, který byl unikátní v Evropě v tu dobu, v tom roce 2013, možná ještě z začátku 2014, jsme byli jediní v Evropě, kteří dělali dřevěné motýlky nebo dřevěné peněženky. Nikoho jiného to v tu chvíli napadlo. A najednou začal boom a najednou těch firem bylo 10, 15, 20. A lidi to dělali levněji, lidi to dělali podobně jako vy, někdy úplně stejně jako vy. Nemohli jste se proti tomu vůbec nějak bránit. A prakticky došlo k tomu, že jediná diferenciace mezi vaším produktem a produktem konkurence bylo to, že váš produkt je bývuden. A my jsme věděli, co tady děláme a věděli jsme, jak to děláme. Věděli jsme naše nějaké USP, nějaké odlišovací prvky, což bylo výroba v Česku, byla to práce českých řemeslníků, používání materiálu, který by jinak vyšel na zbyt. Bylo to nějaké ekologicky přátelské, ale pořád to nebylo úplně ono. Takže jsme si jeden den sedli a říkáme si, tyjo, tak konkurence roste, dělají už i jiné produkty, tak čím se odlišíme? Proč budeme prodávat my Bivoodon a proč nebude prodávat konkurence? Když ten produkt prakticky zvnějšku, z dálky vypadá úplně stejně. A potom jsme došli k tady téhle přednášce, která nám dala super impuls k tomu se zamyslet, proč to vlastně děláme. A došli jsme k tomu, že jsme firma, tedy lidi, kteří tvoří pro lidi, kteří se chcou svým způsobem odlišit, kteří chcou vyjádřit svůj postoj jinak než mluvením, vyjádřit ho svým oblečením, vyjádřit ho svým postojem a chcou se takto odlišit. A chcou tvořit nějakou komunitu a chcou být součástí nějaké komunity, se kterou můžou komunikovat. Což perfektně korespondovalo s naší filozofií, která je tvořit zdravě, transparentně, pro lidi z přebytečných materiálů v Česku. A znova se dostáváme k citátu ze začátku, který říká, že 64% zákazníků preferuje customer experience před cenou. Proč to tak je? Protože značka je živá, jak už jsem zmínil, to je možná jenom můj názor,
ale za značkou prostě stojí lidi. Jsou to lidi, kteří komunikují se značkou, jsou to lidi, kteří připravují marketingové strategie, jsou to lidi, kteří připravují plánování. Není to značka samotná. Takže nemůžeme říct, že značka je špatná, protože nám doručila pozdě balíček. Byl to nějaký lidský faktor. Jo. A i to, že doručila pozdě balíček, to ještě není špatné. Špatné je, že nikoho v té značce nenapadlo se tomu člověku omluvit. A takhle pravděpodobně přišli o zákazníka. Tohle je příklad ze socialu. Já nevím, jestli jste někdo zaznamenali facebookový profil filmu Babovřesky. To je docela dobré podívání. Tam se uchýlili k takové docela zajímavé strategii a ta strategie byla, že si nedělali absolutně vůbec nic z žádné kritiky a absolutně ty lidi začali odpálkovávat. A tohle je krizová komunikace v praxi. Ale já si sám tady netroufám říct, že tohle je špatně. Protože to jsou to babovřesky a možná jenom komunikují tak, jak komunikovali ti diváci. Ti diváci to milovali úplně. Tak tady tyhle ty příspěvky tam měly jako stovky lajků a k tomu se přidávali a prakticky se tam hejtovali mezi sebou a podle mě ten admin se perfektně bavil. Nicméně jde to dělat i jinak. Jako příklad jsem si zvolil obrovské korporáty, ve kterých není lehké takovou krizovou komunikaci nebo komunikaci se zákazníkem úplně zavést. Zvolil jsem si operátory a to z toho důvodu, že každý pravděpodobně zná O2 Guru. Představte si 10 let zpátky, že jste měli problém s T-Mobilem nebo s O2čkem, s fakturama třeba. Jo, že byste se s nima chtěli spojit a nebo jim za něco vynadat. Jo, jak dlouho byste čekali na odpověď? Týden, 14 dní, možná by se to ztratilo v poště úplně. Dneska je tady jeden mocný nástroj, což jsou sociální sítě. A firmy to vidí to korporáty, vidí to malé firmy. A ty firmy vidí, že si nemůžou dovolit nechat ostatní lidi tvořit jejich mínění o nich bez nich. Takže perfektní příklad jsou právě ti O2 Guru. Dneska, když napíšete na Facebook O2čka, nebo některé banky to mají, některé banky nemají ani Facebook, tak se vám pravděpodobně dostane odpověď v rámci minut, možná desítek minut. Což x let zpátky bylo absolutně nemyslitelné. Veškerá komunikace probíhala anonymně, že vám odpověděl někdo buď z nějaké zákaznícké podpory, když už vám odpověděl, tak vám odpověděl, pravděpodobně tam ani nebyl podpis, nevěděl jste, s kým mluvíte. Takhle máte O2 Guru, který má svůj nějaký profil, vidíte tam jeho jméno, třeba vám řekne věk, a je to prakticky ta lidská tvář té značky. A je dokázáno, že nespokojení zákazníci daleko jinak komunikují s lidmi, u kterých třeba znají jejich tvář nebo znají jejich jméno, než s nějakým automatem. Protože k tomu automatu si daleko víc dovolí, kdežto k tomu člověku jsou schopni nějaké empatie a jsou schopni se vcítit do té jeho práce. Jo, takže řeknou si třeba, já vím, že to nemáš jednoduché, prostě takových lidí, takových prodičů jako já, ti píše tady stovka denně. A dokážu se vcítit do té komunikace a komunikujou s tím člověkem absolutně jinak. Čím se řídíme i my v BeWooden? My v BeWooden máme velice osobní přístup, což zase, já teď nechci tady přednášet o brandingu, jak by se přednášel na škole, chci přednášet o brandingu, jak ho bereme v BeWooden. Protože u nás v BeWooden branding pochází zevnitř. U nás to není nevím, jak to úplně vysvětlit, ale pro nás BeWooden základ je zákazník, komunikace se zákazníkem a zákazníková spokojenost. Což se dozvíte u každé firmy. U každé firmy je to staré kliše, že zákazník je vždycky na prvním místě. A mně se líbí, co říká pan Yoda, který říká, že zákazník nemá vždycky pravdu, ale vždycky to bude váš zákazník. A podle toho byste se k němu měli i chovat. Celý tenhle ten proces u nás BeWooden začíná výrobou, která je ručně kontrolována a balením. Spousta firm dneska podceňuje packaging.
Nicméně je to jedna z nejdůležitějších věcí na celém dodávkovém procesu. Protože balíček, to balení samotné, je první, co vidí zákazník. Je to první, co otevře, je to první, co se dotkne, ten produkt je až vevnitř. Já nevím, kolik z vás má rádo Apple tady a kolik z vás má nějaký produkt od Apple. Jo. A kolik z vás má schovanou krabičku od Apple? Super. Super, že mi to vyšlo dneska, ale já ji mám taky schovanou, protože se mi strašně líbí a dávám si do ní vizitky a různé nějaké další takové maličké věci. Nicméně tohle je perfektní příklad toho, jak packaging, který se dá zabalit do čehokoliv, dá se zabalit do novin, do úplně čehokoliv a poslat, protože je to vlastně jenom o tom doručit ten produkt z místa A do místa B, to samé kurýrní služby, tak jak může hrát obrovskou roli a může být ten bod, kterým se odlišíte od konkurence, ten bod, který přiměje vašeho zákazníka si koupit váš produkt a ne produkt konkurence. Proč tady mám auto DHL? Ne, že bychom spolupracovali jenom s DHL, to je spíš ilustrační obrázek, ale samotná logistika je neskutečně důležitý článek v doručování zboží. Protože vy můžete mít perfektní produkt, můžete si ho nakoupit na uživatelsky přívětivých stránkách, můžete mít skvělý pocit z celého produktu, z celého nákupního procesu a může vám ho zkazit logistika. Je to to, že balíček přijde pozdě, nebo přijde vůbec, nebo přijde poškozený, přijde otevřený a potom je zase na vás, abyste tuhle situaci řešili a na vás, jak se postavíte k zákazníkovi. Jestli mu prostě budete dělat problém s reklamací, nebo jestli mu to vyměníte bez jakýchkoliv dalších průpovídek. Tady končí Happiness Delivery u nás. U nás to končí tím, že kolegyně Jana, která je na obrázku vlevo dole, připraví balíčky a předá je spedičnímu partnerovi, který je, doufáme, že doručí včas, což je do nějakých 2 až 3 dnů, což zmiňujeme i přímo u produktové stránky, protože naše produkty jsou často součást nějakého narození nového dárku nebo dárku k výročí, na svatby a na nějaké různé události, takže pro nás je nesmírně důležité, aby se k tomu našemu zákazníkovi dostávali včas. Tady vidíte příklad našeho balíčku, jak to vypadá, jak jsem říkal, packaging, spousta firm to velice podceňuje, což si myslím, že kazí ten prvotní dojem, kdy ten samotný balíček se dostane do rukou zákazníka. Vnitřek balíčku, ve kterém najdete fakturu, přání s věnováním, s pečetí, pěkně zabalený produkt a osobní dopis od zakladatele. Na faktuře dále najdete informace, co se děje s penězi, které člověk zaplatil za daný produkt. Je tam rozepsáno, co kde jde a co z toho vlastně financuje, protože pro nás je každý zákazník prakticky investor. My jsme neměli žádný venkovní funding, takže veškeré peníze, které jdou od zákazníka, považujeme jako peníze od investora a považujeme to za to, že zákazník nám vložil důvěru, kterou nechceme zklamat. V čem spočívá asi nejdůležitější část celého nákupního procesu nebo poznákupního procesu, což je komunikace se zákazníkem po ukončení transakce. Ukončení transakce je, že zákazník si přebere produkt, začne mu běžet nějaká reklamační lhůta, která je u nás doživotní na všechny produkty a tímto u spousty firem ten kontakt se zákazníkem skončí. Bylo nakoupeno, bylo doručeno, byla naplněna smlouva, konec. Ale my si myslíme, že je extrémně důležité se zákazníkem dále komunikovat. Protože zákazník je náš investor, když investorovi nenapíšete, co se děje ve firmě, tak už vám žádné další peníze nedá. A pravděpodobně bude dost naštvaný. Proč takhle komunikujeme se zákazníkem? Je to součástí naší filozofie, je to věc, přes kterou u nás nejde vlak, neexistuje, aby nebylo odpovězeno zákazníkovi, je to součást našeho brandu, když teda přednášíme o brandingu. A zároveň zákazníci tvoří obrovskou spoustu našeho obsahu, kterým se dále prezentujeme. Takže já říkám, my jsme firma lidí pro lidi. A lidi dále tvoří obsah. Co je nesmírně důležité u nás je, řeknu nějaké zásady, kterými se řídíme.
Jedna ze zásad je autentický obsah. Snažíme se toho zákazníka, kterého budeme jako investora, který nám věří, snažíme se tu důvěru projevovat i naopak. Ať už tím, že mu dáváme vědět, co se děje s jeho penězi, dáváme mu vědět, jak to využíváme, dáváme mu nějaké insighty z focení, z marketu, z práce, která se děje uvnitř týmu, která není vidět, ale je tam strašná spousta. Každý vidí jenom pěknou webovou stránku, uživatelsky příjemný nákupní proces, ale nevidí už tu spoustu práce, spousta lidí, která se na tom podílela. Tak je klíč jedna autentický obsah. Klíč dva konverzace a komunikace. Se, jak už jsem říkal, zákazník dneska žije online, což souvisí s dalším bodem prezentaci a očekává odpovědi hned. Očekává fresh obsah, očekává, že s ním budete žít, že když vám napíše v 10 večer na Facebooku, takže mu odpovíte. Tady je strašně pěkný obrázek, který porovnává rok 2005 a 2014 v počtu strávených hodin online denně na cestách. Hodně to souvisí s rozvojem mobilních zařízení a mobilních aplikací, ale člověk denně stráví pětkrát tolik času online než v roce 2005, což je obrovský potenciál pro firmy, ale zároveň obrovský závazek, protože ty firmy musí ten čas online trávit s ním, což je obrovská investice do týmu, který bude schopen pružně reagovat na poptávky zákazníků, na jejich dotazy. Musíte mít tým, který bude na live chatu, člověka, který bude neustále na telefonu, připraven odpovědět na jakýkoliv zákazníkův dotaz. Už nejsme v 90. letech, kdy stačilo mít www stránky, nebo co stačilo mít www stránky? To už byla nějaká nadstavba, no, stačilo být tehdy na firmy CZ, kde si vás člověk mohl najít, mohl si najít možná vaši otevírací dobu. A tohle to byl naprostý na standard, který ani firmy jako neměly, nevěděly, jak to zavést. A dneska nestačí to, že jste na internetu. Dneska tam musíte žít, dneska tam musíte být prezenčně a být schopni reagovat na dotazy zákazníků. Tak to už jsem zmiňoval. Tady se snažíme odpovídat vždycky do hodiny. Někdy to není úplně tak jednoduché. Když vám přijde zpráva přes noc, tak samozřejmě, že to musí do rána počkat, ono to většinou zákazníci chápou, ale nějaké otázky přes víkend tam moc nemají jako pochopení, protože že není pracovní den nebo že je svátek. Většinou se najde někdo, kdo na to odpoví. Tady je super response time, který máme na Německu. V Česku to je o něco horší, protože jsem tam mal Německo. Ale jo, tohle je klíč k tomu se dostat dneska k zákazníkovi a k tomu budovat silný brand, kterému ti zákazníci budou věřit. Protože zákazník se podívá na stránky nebo mu někdo doporučí náš produkt, což zrovna velkou přidanou hodnotou tohohle z toho typu brandingu, že se snažíme těm lidem pomáhat, vzbudit v nás nějakou důvěru, je, že obrovská spousta nových zákazníků přichází přes doporučení. Od kamaráda, od rodiny, přes fotky na Instagramu, které tvoří naši zákazníci. Je to super pomoc v oblasti marketingového budžetu, protože vás to stojí jen váš čas a čas lidí, kteří se na tom podílejí a kteří na tom pracují. Dalším klíčem k úspěšné prezentaci a ke vzbuzení důvěry je pravidelnost. Já to vždycky přirovnávám ke vztahu nebo k rande. Když jdete na první rande a potom se tomu protějšku týden nebo 14 dní neozvete, tak to prakticky znamená, že už si asi moc povídat nebudete. A to samé se dá aplikovat i na značky. Když spustíte kampaň, nalijete do ní obrovské množství peněz, ta kampaň běží 14 dní,
A vy za těch 14 dní vy potřebujete marketingový budget třeba na půl roku a půl roku o vás ten člověk neuslyší, tak ta kampaň byly vyhozené peníze do koše. Je tam třeba být nějaká pravidelnost, já to tady demonstruju na plánovaných příspěvcích na Facebooku, protože v Česku Facebook funguje strašně pěkně. Jestli někdo znáte Brašnářství tlustý, tak ti mají strašně pěkně postavený business model jenom na Facebooku, prakticky. Jsou tam rozdílnosti na jiných trzích třeba fungují jiné platformy, ale obecně jako demonstrace má sloužit k tomu, že je tam nějaký prvek plánování, nerozhodneme se jeden den, že dáme 3 příspěvky a potom za týden si řekneme, že už tam jakoby dlouho nic nebylo, tak tam dáme další 2, ale skutečně se plánují příspěvky na týdny dopředu a je to právě z toho důvodu, aby ti lidi vás neustále měli v podvědomí. Protože když vidíte jednu značku, tak si ji zapamatujete, ale pokud vás absolutně neohromí, tak neznáte její jméno, neznáte webovou adresu, neznáte podle čeho ji hledat v Google, jenom prostě jste o ní něco slyšeli. A když ji vidíte každý týden, pak ji začnou sdílet přátelé, pak vidíte fotky, vidíte nějakou kampaň, tak už se vám to dostává pod kůži a ta brand awareness je strašně důležitá. Protože ono se to strašně špatně měří. Jo, jestli tady se někdo vyzná ve výkonnostním marketingu, tak tam je to super. Tam vidíte, kolik jste dali peněz a vidíte, kolik jste z toho měli peněz zpátky. Úplně perfektní. Ale u těch brandových kampaní, tam jenom vidíte, kolik jste toho dali peněz. A to je všechno. Na výsledek se třeba čeká 3-6 měsíců. Jo, je to strašně běh na dlouhou trať, ale je to něco, co je podle mě neskutečně potřebné dělat, protože když si koupíte věc přes výkonnostní kampaň, tak vy si tu značku do týdne nepamatujete. Vy víte, že máte prostě super boty a že jste je koupili někde přes Heuréku na nejlevnějším linku. Jo? Ale podívejte se na Zoot, který investuje neuvěřitelné peníze do toho, že vydává vlastní magazín. Vydávají vlastní, nevím jak často, jestli co 14 dní, co měsíc, co čtvrt roku, ale vydávají vlastní magazín, ve kterém mají vlastní obsah a snaží se hodně přiblížit třeba, jestli si pamatujete od Vodafone, teď myslím, že už funguje samostatně, ale Chili, byl to taky nějaký firemní magazín, teď si myslím, že už to je spíš takový časopis prakticky. Nevím, jestli je vůbec ještě pod Vodafonem. Ale měli tam perfektně zábavné historky, vím, že lidi chodili na prodejny jenom pro ty časopisy. Jo, lidi chodili na prodejnu telefonního operátora, který prodává telefony a nějaké jako síťové služby, chodili pro časopis. Vzali si časopis, odnesli si ho a to byla celá návštěva jejich jako Vodafonu. Ale věřím, že ti samí lidi, když se rozhodovali, jakého operátora si vybírat, tak Vodafone byl hodně na prvním místě. Protože o něm věděli, znali ho, jak z časopisu, tak pomohli další brand awareness kampaně. Důraz na aktuální dění, to je něco, co jsme začali praktikovat relativně nedávno, protože jak jsem pouštěl to video od Simona Sinka, jak tam krásně vysvětloval ty kruhy why, how, what, tak my jsme byli strašně dlouho ve fázi what. My jsme měli produkt a měli jsme how. Jo, ty obligátní USPčka, my jsme si říkali, proto to lidi budou kupovat, protože to je z Česka. Oni to budou kupovat proto, protože to je eco-friendly. Oni to budou kupovat proto, protože to vyrobil český řemeslník. A nikdy jsme si neříkali to why. A proto jsme ve veškerých svých prezentacích prezentovali what. Když jste se podívali na naší prezentaci rok a půl zpátky, tak byste tam viděli peněženku, která leží na stole. Potom další příspěvek, motýlek, který leží na stole. Další příspěvek, motýlek na modelovi. Bylo to jako všechno krásné fotky, super fotky, Cira de fotograf, ale byl to čistý prodej toho produktu, který nefunguje. Nefunguje. A proto je třeba to nějakým způsobem obměňovat, dávat do toho něco jiného. Něco, co člověk
asi ani nepředpokládá. Protože produkty vás za určitou chvíli přestanou strašně bavit. I kdyby to byl ten nejhezčí iPhone na světě, tak když ho uvidíte třikrát týdně, tak absolutně nemáte jakoukoliv další motivaci se na něho podívat po čtvrté, protože vás to prostě nebaví. Ale když vidíte, že Apple tvoří super obsah, no Apple, teď zkusme Red Bull. Red Bull má kolik? Jeden produkt? Má energeťák. Možná v nějakých třeba pěti provedení, ale je to pořád jeden produkt. A teď si představte, že oni by dávali na jejich social fotky toho jednoho produktu, třeba v různých úhlech, nebo v různých místech, nebo třeba by ti lidi byli jinak oblečení, nebo by to byla nějaká limitovaná edice. Jak moc by vás to bavilo úplně, ten jejich profil? A když se podíváme na profilovou stránku Red Bull dneska, tak dělat marketing v Red Bullu je podle mě absolutně dream job. Jo, oni mají desítky milionů followerů a sdílejí tam high jumpy, různé formule, jízdy na kole, nějaké lyže, freeridy. Neuvěřitelně zábavný profil a lidi tam skutečně chodí, protože je to baví. A je to nebaví, protože tam je Red Bull. Je to baví proto, že tam jsou lidi, kteří dělají šílené věci a Red Bull se baví na tom, že všechny tyhle ty věci sponzoruje a ať už ti lidi chcou nebo nechcou, tak mají tyhle ty věci spojeny s Red Bullem. K tomhle z tomu slajdu tady mám pár ukázek. První ukázka je z apríla, kdy jsme nechali Ctiradovi narůst obrovský fous, což se setkalo docela s úspěchem. A další ukázky jsou právě ta reakce na aktuální dění. Jo, teďkom v sobotu byla miska, na Instagram nám přišla fotka, jsme na misce, máme prostě vaše motýlky, boom, retweet na sociální sítě. A už se navazuje zase komunikace s tím potenciálním zákazníkem nebo s těmi fanoušky. No, už je to prostě aktuální dění, nějací lidi se na to dívají, na tu misku pravděpodobně, takže už se jich můžeme zeptat, sledujete misku, kdo je vaše favoritka, dejte nám o tom vědět do komentářů. Cílem té komunikace se zákazníkem je navázat nějaký dialog. Jo, i proto, když máme třeba nějaké zakázky na svatbu, kterou potřebují sladit motýlek se šatama, tak ten člověk se potom obepisuje, jak se jim líbila svatba. Jo, je to proto, že za prvé nás to zajímá, za druhé ten člověk nám potom může poslat fotky, které my můžeme použít a my můžeme, říkám, lidi tvoří pro lidi, můžeme prezentovat naše zákazníky, což je podle mě absolutně největší zbraň a myslím, že na to přicházejí hodně i větší firmy, velké korporáty, že už se snižuje ten dosah celebrit a naopak se zvyšuje dosah normálních, relativně normálních lidí, zákazníků, kteří sdílejí ten produkt. Tady byla reakce na jaro, Velikonoce a zase reakce během přenosu Superstar. Tam nám dost pomohlo, že jak na té misce, tak na tom Superstar, že tam byl přímo ten náš produkt. Což bylo super, že jsme nemuseli vymýšlet jakoby žádné složité věci a prakticky nám to dost nahrálo na smeč. Když jsem mluvil o těch fanoušcích a o tom, jak se s nimi snažíme pracovat, tak tady je příklad kampaně, která začínala běžet zhruba měsíc zpátky a pořád běží. Takže kdybyste někdo měli zájem se stát ambasadorem Be Wooden a nechat se nafotit profesionálním fotografem a získat nějaké naše produkty a super fotky a stát se naším ambasadorem, tak budeme strašně rádi, když nám napíšete na mail. A byla to akce zaměřená přímo na naše fanoušky. Běžela na Facebooku, na Instagramu, běžela na e-mailu, posílali se newslettery a ten dosah tam byl obrovský. Během několika hodin jsme získali 100 zájemců o to stát se ambasadorem značky. A já říkám, my nehledáme celebrity. My nechceme platit Marešovi za to, že si vezme náš motýlek a že s náma nafotí fotky. On je to strašně fajn, ale
v naší filozofii jsou ti zákazníci. A my si myslíme, že když můžeme tady tohle nabídnout jako službu zákazníkům, nebo jako nějaký benefit z toho, že nás třeba sledují na těch sociálních sítích, tak proč ne? Navíc ty fotky z toho jsou perfektní, poznáme naše zákazníky, můžeme si s nimi pokecat. Když jsme to dělali minule, tak nám přijel pár ze Slovenska, se kterýma se začalo na večeři, Stěrat potom s nimi byl na Lysé hoře a byl to takový strašně pěkně, příjemně strávený víkend s tím, že oni si z toho odnesli super zážitek, skvělé fotky a naše produkty a my jsme z toho měli nádhernou kampaň, která nám běžela čtvrt roku. Jo? Jak se říká, win-win. Další způsob, jak jsme zapojili fanoušky v poslední době, běželo před Vánocema, ale bylo to, dali jsme jim možnost našim zákazníkům, už čistě našim zákazníkům, jsme dali možnost si vytvořit vlastní motýlek. Takže jsme jim dali na výběr z 6 dřev, z nějakých 10 látek a oni nám potom pomocí dotazníku dali vědět, co by se jim líbilo. A takhle si vybrali motýlek za zvýhodněnou cenu, který se jim třeba hodí k botům nebo ke košili. Tato kampaň měla takový úspěch, že v současné době připravujeme aplikaci, ve které chceme nabídnout lidem normálně za určitou cenu si vytvořit vlastní motýlek a customizovat si ho absolutně podle sebe. Protože v customizaci je budoucnost. A když jsme ještě u těch zákazníků, já se mluvám, že mluvím pořád o zákaznících, já nevím. Kdybyste chtěli slyšet i něco jiného, tak klidně se mě zeptejte. Ale když jsem zmiňoval, že zákazníci nám tvoří obsah, tak jsem myslel, že nám tvoří hodně obsahu. My máme vlastní hashtag, který funguje, což je super uznaček, když má hashtag, který na prvé není obsazený a za druhé jsou lidi schopni se s ním fotit a funguje. A takhle dokážeme šířit náš brand absolutně nezávisle na nás. Prakticky virálně, bez dalšího našeho zásahu. Co my děláme, tak je, že třeba některé fotky retweetujeme nebo reinstagramujeme. Ale je to strašně super, protože tohle je obsah, za který neplatíme, který lidi tvoří s láskou a který strašně prohlubuje vztah mezi značkou a zákazníkem nebo fanouškem. Takže abych to všechno shrnul, jo, super, čas je dobrý. Brand tvoří emoce, které vytváříte v zákazníkovi, značka jsou lidé, a komunikace je stavební kámen úplně všeho. A když se kouknete na zvýrazněné slova, tak jsou to emoce, lidé a komunikace, což je základ veškeré lidské interakce. Jo, a taky hledáme šikovné kolegy, kdyby někdo měl zájem. Rozšiřujeme tým, momentálně nás je 20, ještě minulý týden nás bylo 18 a hledáme šikovné lidi do marketingu a do péče o zákazníky. Naším dnešním hostem byl Patrik Babinec z firmy Be Wooden. Ještě jednou díky za to. Já vám děkuji za pozvání.